It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling you. Reprezentační ples města Mikulova se tradičně koná na zámku. Letos tomu ale bylo jinak. Z důvodu rozsáhlých oprav na sále museli organizátoři zvolit jiné prostory, kde se mohl ples konat. Ten tedy uspořádali v krásných prostorách hotelu Galant, kde se letošní plesová sezóna odstartovala. Zámek má problémy s topením, takže jsme museli najít rychlou variantu, kde to uspořádat jinde. Měli jsme z toho trošku strach, protože většina lidí, kteří navštěvují reprezentační ples města Mikulova už dlouhá léta, tak byli zvyklí, že vždycky to bylo na zámku, ale není to naše chyba, takže jsme rádi, že jsme mohli využít těchto prostor a vypadá to, že jsou všichni moc spokojení. Já si myslím, že se budeme vracet na zámek, protože ten reprezentační ples města Mikulova s tím zámkem souvisí a mám zpětnou vazbu od lidí, kteří tady třeba nejsou, že chodí hlavně kvůli těm zámeckým prostorám. Město Mikulov i Mikulovskou rozvojovou spojuje spousta partnerských vztahů. Už dlouhá léta máme, dá se říct, takový okruh, my tomu říkáme rodinný okruh. A oni nejenom, že nám pomáhají s Palavským vinobraním, tak nám pomáhají právě i s plesem. Takže těch 100 cen, které tady máme, věnovali především místní a právě partneři Mikulovské rozvojové. Program byl bohatý a návštěvníky v sále Aurelius vítali tóny saxofonu v podání kapely Jazz Petit Quai. Po celý večer hrál swingový orchestr Střeště za Trest Band a hostem plesu byl Jan Smikmátor, který v loňském roce zaspíval i se svým bandem v Carnegie Hall. Návštěvníci mohli ale i obdivovat ladné taneční kroky Anastázie Kosmákové a Vratka Mikuláše, kteří předvedli jak standardní tance, tak i latinskoamerické. Kdo ale chtěl, mohl zavítat do sklepa a zaspívat si s cymbálovou muzikou klaret. Večerem provázel známý moderátor Petr Friedrich. Takový ples se ale neobejde bez dobrého organizačního týmu. Já mám úplně úžasnou, skvělou hlavní produkční Irmu Konešovou, která tohle už má za ta leta v malíku, takže ví, na koho se obrátit, koho poptat. Má úplně neuvěřitelný cit na to dát dohromady ten program. Samozřejmě, co se týče potom třeba té tomboly, tak pracuje celý tým Mikulovské rozvojové, balíme ty dárky. Reprezentační ples na pódiu zahájila paní starostka Jitka Sobotková společně se starostou Drásenhofenu Horstem Frankem a ředitelkou Petrou Eliášovou. Město Mikulov úzce spolupracuje s touto příhraniční rakouskou obcí. Loňského plesu se starosta bohužel ze zdravotních důvodů nezúčastnil, ale letošní ples si náležitě užíval. Je to jedna z nejprestižnějších záležitostí zahájení plesové sezóny a jsem moc ráda, že je tady spousta hostů, ať už ti, kteří chodí tradičně, ale je spousta i nových a budu moc rád, když si to všichni ten letošní ples tady v hotelu Galant užijí. Jaké hosty jste dnes pozvali? Tradičně tento ples zveme partnerské město z nedalekého Drásenhofenu z Rakouska a jsem moc ráda, že opravdu přijeli a užívají si to s náma. Natürlich habe ich gern den Laden angenommen. Rád jsem přijal pozvánku, protože mezi Mikulovem a Drásenhofenem je velice aktivní přátelství. Spolupráce je již od roku 1991. Líbí se mi tady velmi, je to tu moc pěkné a věřím, že to bude hezký večer. Kdo má vlastně celou organizaci tohoto plesu na starost? Tradičně to je Mikulovská rozvojová a opravdu se toho opět zhostili na výbornou, za což jim moc samozřejmě děkuju. Paní ředitelce Petře Eliášové, včetně jejího celého týmu, protože organizace plesu je velmi náročná, i včetně sehnání bohaté tomboly a výborných kapel, přetančení a všeho, takže Mikulovská rozvojová si za toto zaslouží opravdu velké díky.